Co tam je, kočičko? Nic nepovíme. Nic neříkej. Hlavně nic neříkej. Kolíčko. Kolíčko. Co je? Já jsem krásná. Já jsem krásná holka. Já jsem nejkrásnější. No. Já jsem nejkrásnější. Maminky láska. Maminky láska je to. Krásná. To je zajímavý, viď? To je zajímavý, no. Zajímavý je to. Barevný, viď? Barevný je to. Samá barvička. No jo. Ty kulíčku. Takhle povídáš. No ty to umíš. Jo, takhle jo. To jsem nevěděla. Co ty zkoušíš? No to je důležitý vzkaz pro celý svět. To je důležitá zpráva, no. No, důležitější než zprávy na nově. Ty jsou ohodně, no. Tohle je pořádný. No. No ještě řek něco novýho v klobukách. Co? Co je tady novýho? No, soused maštuje. No. Táta byl s připískem venku. Teď pracuje. No. Josefínka je napapaná. Byla s kočárkem. Babička s dědou ji vzali na procházku. No a druhá babička ji taky tady viděla. Mazlila. A pak odjela. No. No to je ona. Tak papa.